Oh. Ty to vydáš komentované? Ne, asi. Ty píšo! Co se mi směli? Kurva! Já vím, že to nebylo čest. Ne. Hej, sorry, ale to nejde. To nejde. Hoď mi dva diadoly. Kde seš? Chytej. Tak si seš jeho vado, ty vole. Co? Ježišmarja, týpek, pozor na... Hej, proč snižuješ? Seš ty hovno? Bo nemám levly. Tak si já nevím, jestli seš ty... A tak ti jebe? Kamu, já třeba mám, vole, ještě přes 30 levelů, já nevím, jestli jsi úplně ty, vole, jebák, nebo co? Jebák! Kamu, to je úplně krutá nádávka. Umřem, no, asi. Ježíš, tak dostal, vole. Pojď kompasem. Ale rychle. Ježíš, 50 metrů vody. Jo, dobré. No. Umřel náš týpek. No, náš týpek, no. Prej, jo, dobré. Dobré, máš to v regeli. Super, no, tak já jsem mrtvej. Ne, otoč se, zkus to stočit doprava. Ta holčina je špatná, vole. Nech mi. Ty seš hovno! No, ty vole. Adela vžírá kily, to pojmenuju, ty vole. Tak ne, tak Adela je hovno, to bude lepší, ty vole. Dělej, kde seš? Jsi fakt postih, ty vole. Úplně jebák, ty vole. Pojď, ne, tak mi ho nech... Ty seš debil! Debilka, vole, seš fakt, že jo. Já ho dám, nech mě ho, prosím. Nice. Ty... Nech mě ho, Adélo, nech! Ne! Jo, mám jeden kill, jo! Super video. Kámo, ty seš fakt hovno, takový hovno, vole.